No, tak dobrý den, dámy a pánové. So, hello, ladies and gentlemen. Rovno pro začátek, já jsem ráda, že s námi dneska Susanna. For the introduction, I would like to tell you that I'm happy that Susanna is with us today. Protože to, co chtěla říct, ono se často stýká mladých žen, děvčat a vlastně mladých mužů. No, ale děvčat častěji asi. The thing I'm going to tell you today is related to young girls and young guys too, but maybe more to young girls. No a ještě starších mužů, takže ono vlastně pomalu všichni času se s tím setkávají. Actually, all the guys too. Everybody encounters such situations in their life now and then. Hodně zjednodušeně řeknu, že se nesmí snažit. To put it very simple, I'll tell you that you should not put a big effort into it. Є větší výzkum Akademii věd v Sankt Petersburgu o tom, je to institut mozku a větší ten výzkum a pak vlastně výsledek od akademika Natálie Bechterevej o tom, že mozek, když člověk se snaží, začíná vylučovat zvláštní hormon, který začíná brzdit. Takže čím víc se snažíme, tím větší je ta brzda. No je to zase zjednodušení a laicky. There was a major research, which was carried out in Russia in the Academy of Science in the Brain Institute, and it was led by the academician Natalia Bechterova. The essence of this research was on the study of the brain and of what happens to the brain when a person puts too much effort into something. And it turned out that when you put too much effort, your brain begins to break down the process, so it prevents the progress. And the more effort a person puts into something, the worse the result is, if we put it very simple. Proč vlastně to naše tělo, ten mozek tohle dělá? Why does our brain do this? Aby zachránil nás od chyb, zachránil nás od chyb. It does this in order to prevent us from doing mistakes. Já vám teď ukážu jednoduchý příklad. Myslím si, aspoň bych chtěla uslyšet, jestli pochopíte, jak a proč to tělo začíná blokovat naši větší snahu. And I would like to ask you afterwards if you understand why our body begins to block our effort. Tady mám tužku. So here is a pencil. Mám nůž. And here is a knife. Jestli se budu pořezávat nožem tu tužku, tak musím přiložit nějakou sílu. So when I begin to cut the pencil with a knife, I need to use some effort. Ale jestli náhodou něco se nebude dařit, a tu sílu budu muset přiložit větší, promiň. If by chance I'm not very successful in it, so I need to use more strength. A teď si představte, že já se snažím a tlačím a ono mi nejde. So imagine that I'm doing my best to push as hard as possible, but it doesn't work. A teď si představte, že náhle ono se podaří, ale s tou větší sílou, kterou tam přikládám. And now imagine that suddenly it will work, I will manage to cut it, but with more force, more strength. Rozumíte, ono v ohrožení, jestli v tuto chvíli se podaří, tak ta síla, ona prostě ten pohyb s tím nožem, ono v ohrožení i počítač, protože tady vedle i stůl a dokonce možná i prsty ty more. So if I do it with more strength, it might be dangerous for the table and also for my fingers. Rozumíte? You understand? Takže vlastně čím víc se snažíme, tím víc
се тіло бої, тих вислідку, а що се стане, якщо нагоду се подальші. So the more effort we put into the process, the more our body is afraid of the result if we are by chance successful in what we are doing, because it is afraid of what can happen in case of success. А прото є треба хотіть, пшать, але не держіть на тому нашому пшанні. So it is important to want something, to have a wish to do something, but not to push on it too much. Ну, то був увод, вждітки такого дальший увод мав. It was just an introduction. I always have long introductions. Так, тема нашого нинішнього сіткання є то 5 процесів пшемишлення, колком до тагаку. The topic of our today's meeting is 5 processes of thinking. Еще что-то? Я пропустила конец? Колком до тагаку, аби не запомнити. Okay, I'm looking into my notes. Якщо хочете, можете писати jedno, але будемо мати зазнав. В підставі поіменую течкон, а пак будемо грати, аби хом похопили проч, то є добрий відет в общеннім животі. You might make some notes, but it's not necessary because we are making a recording. I'll just explain to you briefly why it is important to know these things in everyday life, and then we'll play. Takže názvy těch procesů jsou vymyšlené, takže není je to taková terminologie, je to spíš pro to, aby se dalo pochopit, co to znamená. Takže první proces v češtině, vymyšlené slovíčko, mysle dění. Mysl a plus děj. So I'm giving you some names of these processes, but in fact they're not any terms which are already stable. They are just artificial in order to make you understand. So the first one can be translated as creation of thoughts. Martina, do you have a better translation? Мысл plus как действовать? While doing, no? Like think doing. Аж буде plus. Or Thinking and doing. action minding, or You mean critical thinking? Critical thinking? Акція плюс мишленка. So action plus thinking. Так, ні. Teď vysvětlím, co jsou... Thinking while you're doing and doing while you're... So thinking while you're doing? It's one word. Нет, действовать во время мышления и мыслить во время действия, это имеется в виду? Я сейчас объясню. Třeba, sedíme, nebo jdeme a něco se stává, takže venku nějaký děj a tenhle děj nutí nás přemýšlet, že se něco stává. Takže už začínáme analyzovat, přemýšlet o tom ději, o té akci. So we're just sitting and doing something of our own, and suddenly outside something happens, which is an action, and this action makes us think and analyze it. Да? Cokoliv. Možná zazvoní zvonek, nebo zastahouka čkavenku, nebo zaštěká pes, když jsme doma třeba. It can be anything from outside. It can be maybe the bell will ring or a dog will bark outside if we are at home. Если jsme venku a začínají běhat mráky, takže je to taky nějaký děj a my už máme podnět, o čem popřemýšlet. So if we are, for example, outside and the clouds begin to accumulate in the sky, it's already some action, and it is an incentive for us to think. Vlastně takový start, který vlastně nás pobudí, postrčí k tomu celému procesu. It is a start which will stimulate our thinking process. Další fáze, další etapa je to reflexe. To není kontrolovaná, až tak moc kontrolovaná reakce našeho těla, nás zase na ten zvonek, anebo na ty mráky, že ono se něco stalo a ta naše vnitřní reakce.
Mhm. The second phase is reflection. It is our inner reaction, which is not completely controlled, the reaction of our body to these outside factors, like a barking dog or the clouds or the bell. Ono власне тато рефлексија, тато етапа нас врати к тому животу јако вењку. Ми сме шли, оние сме przemyśleli, а нагле мусиме го односити себе плюс то околі, яко себе в том околі. This phase will bring us back to the outside reality, because before that we were just thinking about something of our own, concentrated on ourselves, and from this moment on we consider ourselves and also the world around us. We are in this environment. Третій bod je to komunikacija, a nebo sledovanje, jako pozorovanje. The third point is communication or following or contemplation. Takže если ten день спустил человек, třeba to bylo zvonění, tak musíme jít popovídat, kdo to je, co to je, popovídat s člověkem určitým. A jestli to nějaký děj neurčitý, tak se snažíme sledovat, co dál. It depends on the action. If the action, for example, the ringing bell, was caused by a person, we will go out and talk to this person, and in case this action is not understandable, it's not so certain for us, we will begin to think what it means and what will be next. Да, четвертий bod je to pochopení. The fourth point, the next phase, is understanding. Takže my jsme uviděli, všimli si něčeho, šli, popovídali si s člověkem, anebo pochopili, o co, jaký děj jde venku, sledovali, takže se analyzovali a teď pochopili vlastně, co to je. So we have seen something or heard, experienced something, then we talked to the person outside, or we understood what happened there and what that action was, and we analyzed the situation, which led us to understanding. Zostava pátý bod, samotné přemýšlení. And the fifth point is reflection as itself, or thinking process. Teď už vlastně máme všechno tu informaci a my jsme už připraveni popřemýšlet o tom, co se stalo. So we already possess all information at this point and we are prepared for thinking what has happened. Je to méně jasné? Zhruba. Do you understand it roughly, approximately? Just about, yes. Более-менее. Super, a je to fajn, že ona je sama, protože já si myslela, že když bude víc lidí, tak budou se domlouvat o pravidlech, kdo bude jako vedoucím. Takže pak se k tomu vrátíme, tak to je jedno. Takže řekni prosím tě, Marie, že je to fajn, že ona sama, takže ona bude tím hlavním zástupcem týmu. Yeah, Susanna, it's good that you are the only participant because you will be the main guy, the main person in the team. And otherwise we would think on the rules and now it will be easier. Так, a teď budeme si hrát a sledovat ty naše postupy po těchto bodech. Takže, tady mám, pardon. And now we will play the game. And we will sledovat postup. Podle těch bodů, první, druhý, třetí, čtvrtý, budeme to probírat. We will try to analyze it according to all these 5 points. Tak, tady mám krabičku, dneska menší. So I have a box here. Today it's smaller. V tuto chvíli je prázdná. And at the moment it's empty. Tak, teď bude bod první. Já tam něco dávám. Now let's do the first point. I'm putting something into it. A pro vás je to start. Pro vás je to start, že budete muset něco s tím podniknout.
And for you to start, because you will have to do something with this information. А другий бот – ваші реакції. Боїтеся, не боїтеся? The second point is your reaction, if you are afraid or not. Чи ви безщитні? Супер. Takže jestli jste se připraveni, nejste připraveni. Are you ready or not? Добре. Yes, ready. Супер. Так, třetí bod. Prosím? Sorry, нет, я ничего не слышала. Она что сказала? Did you say anything? Oh, I said yes, I'm ready. Готово. I am ready. Takže třetí bod. Vidíte, už ta instrukce byla dlouhá, a teď jsme už na třetím bodě. So my instructions were very long, but actually we're already at the third point. Takže třetí bod je to komunikace. Dovoluji vám, nějaké jemnější slovíčko, prosím tě, Mario, položit 2 otázky ohledně toho, co je v té krabice. Takže cílem je v tuto chvíli určit barvy toho, co tam je. A může položit pár otázek, 2 otázky a právě tady nemusíme řešit, vybírat v tému, jaké otázky pokládat. So, and the next phase is communication. So I would like to ask you to ask 2 questions regarding this object inside. And our goal is to find out the colors of this object. Але просимо вас, аби не були přímé ohledně barvy. But the question shouldn't be direct questions about the colors. Is it a color easily found in nature? Is that a proper question to ask? Or... Например, видим ли мы часто этот цвет в природе? Нормальный вопрос? Пожалуйста, не все услышала. Видим ли, является ли это типичным цветом для природы, мира природы? Ну, вообще-то, мы можем не считать этот вопрос, но вообще в природе очень много красок, атипичных, ну, не знаю, это я такая занудная, наверное. Пардон, я вручную. В свете спousta барв. Я си вспоминам на рибички в теплом морі. Вони там бивають всілякі, якщо то се почита nebo не. Takže záleží na místě země a té přírody. Kde ona bydlí? Tatiana says that it is a normal question, but actually you can find any colors in nature. At the moment she's thinking about fish in warm seas, in southern seas. There are any colors, any exotic colors there. So which zone do you mean? Which climate? Где она бедли? Я řeknu, если в té oblasti, kde ona bydlí, to... You can tell us where you are, and we'll tell you if it's typical for your nature. Well, I'm in Canada, so it's cold. No tak asi tak, 50-50. No, obvious. Is it a cool color or warm color? Can I ask that in terms of the spectrum of warm and cold colors? Холодный цвет или теплый? Так можно А спрашивать? я во множественном числе говорила, поэтому специально... Я сама чекала во множественном числе в Славне. Tatiana said that there are colors, not color. So there can be different colors. Это přímo napověda, že tam je barv. It is a key that there are more than one color. Is it multiple colors occurring at once, or is it depending on, is it changing colors? Like one object changing colors, or an object made up of multiple sides with multiple colors? Эти разные, то есть у объекта сразу несколько цветов, или он меняет цвета? Какая она молодец, ну... You're very clever.
A ja nie wiem, co mam odpowiedzieć. Musimy poprzemyśleć, chociaż to... Need to think. I can't answer straight. Можем менять. За урчитих подмінок можем менять барви, але так і ма певну барву. За дальших урчитих. Jednu. So this object can change colors in some particular conditions, but it also has a stable color. A teď už stačí těch otázek. Jo, tak teď prosím vás ty barvy, aspoň několik barvy. Určitě prosím barvy. Takže pochopeno zhruba. Takže teď, aby ona analyzovala už to, co ví, slyšela. So this was the phase of understanding, and now let's go to the phase of analyzing. So please name the color or the colors. I'm going to think that it could be the colors of the rainbow and then white, which is all colors. Белый и цвет радуги. Так, я to wydawam. Білий такий є. There is a rainbow and there is white color. Jo. Дальше, а teď zase od jedničky, дальше, teď budu mít něco v krabici, zase číslo 1, a určitým cílem bude určit materiál. So now let's do the next exercise. I'll hide something in this box again, and our goal will be to find out its material. What is it made from? Teď se může ptát. And now you can ask questions. Is it malleable or is it hard? Гнущееся или твердое? Не гнущийся, не огибасен. It's not flexible. It's hard. Скайла таска, добре. Is it high density or low density? Густая или не густая? Высокой густоты или низкой? В поровнанні з чим? На таку otázky je těžší odpovídat, protože dejte bod porovnání. It is difficult to answer this question because we need something to compare with. Do you have any example? Jako abychom... Light density would be like a styrofoam or light cardboard. Higher density would be metal, something like a rock, heavier. Ну, большая густота — это камень, например, а низкая густота — какая-нибудь пена такая. Ну, так в поровнанні. Takže mezi tím. А вопрос был большой Плотность. плотности, да. Густота, ну, в чеštině je густота. Je. Тогда tak mezi tím, mezi pěnou a třeba kovem, takže, protože kámen taky může být různý, takže je to mezi kovem a tou pěnou. So it is in the middle between, for example, between the metal and the foam, because a stone can be also soft. So let's take metal. So it's in the middle. Is it flammable or not? Easily flammable or not? Легко повреждается. Ну, то, co je v krabice, ano. The thing in the box, yes, it's quite brittle. No a stačí otázek, už stačí, takže zkusit ten materiál. It catches fire easily or not? Может быть, я не так поняла вопрос, если легко воспламеняется или нет. Řekni prosím tě, že jo, my uslyšeli, že byla uslyšena, ale stačí otázek, už je to čtvrtá otázka. Мне кажется, я неправильно перевела предыдущий. To je jedno, stejně řekni, že byla uslyšena, no protože ono dalo už není zajímavé. Tatiana says it's, we can hear your question, but there's been already too many questions, so you can already answer. Ale hlavně,
Але главні. But the main thing is То są сірки. that's why. Oh, wow. Takže, co se týká toho horžení, Yes, it's já bych už nechtěla odpovídat stejně. so that's why Tatiana didn't want to answer this question. So best. Snad se nebude zlobit. Jo. We hope that you are not angry. No, I think it's funny that the questions and the words in the questions also kind of describe what's inside a little bit. 2 times. The words in the questions described characteristics of the object inside it. I think it's a little funnier and cool. Интересно, что вопросы и описание, вопросы описывают предмет внутри. Je to zajímavé, že ona o tom říká, že vždy ona pokládá ty otázky. It's interesting that you are the one who says this. Právě já jsem chtěla pochválit, že ona šikovně pokládá ty otázky, protože často se stává, že člověk nemůže, když má úkol určit materiál, tak nemůže odejít od jako očíslování, že je to třeba z dřeva, anebo to z celulózy, takže takových stejně přímých otázek. A ona takový problém nemá, takže šipulka, takže krásně ty otázky pokládá. You ask very smart questions because many people can't help asking direct questions, something about the material, but you're asking very indirect questions. That's great. No, ne, se zkrátilo si. Yes, some people ask if it is something made of rubber or wood, but you don't. Děkuji. A zatím, právě tak. Ale třetí otázka právě bude o velikosti, o maximální velikosti tohoto předmětu, který je tady. The third goal will be to define maximum size of this object inside. Maximální. Is it wrapped or like folded? Свернутый? No, no ne úplně, ale já bych řekla složený. Ne stočený, ale Yes, it is, but not completely. It's more folded than wrapped, but still a bit. Is it static in size or can it expand in size from its current position? Он статичного размера или он может расширяться? Может? It can expand. No a teď ať zkusí Treši tu velikost, ať zhruba ukáže rukama. Možná. Now try to capture that size. Try to show it, for example, with your hands. A nebo jestli chce, tak možná řekne, co tam je. Or you can also say what is there, if you know. I'm thinking something like a beach ball or something that you can blow and make larger, or like a balloon or something that you can expand like that with air. I don't know. Maybe. Okay, maybe. And now what about the size? What is the size approximately? Maybe like a meter across. Je to na výška, delta. Výška. Length or width? Maybe like width, like, because, well, if I can ask another question, I would ask whether it's flat or voluminous.
You know, is it? Если бы можно было задать следующий вопрос, она бы спросила, он плоский или нет? А хитренько, а просто отсідать вимишлі, отсідать заграє в ту гру, просто так на гада. Yeah, you're very smart, but you should guess now. Well, I would say about, like a meter across, like diameter. I'm gonna say it's like circular. I don't know. I'm going to guess it's. Okay. Tady mám ten balonek. Wow. A tady mám pumpu, ještě vydržte, vezmu pumpu a nafoukneme ho. Jo? We need a pump to blow it, so let's wait. Yeah, great job, Susanna. How are you doing that? I don't know. I think I'm reading Tatiana's mind through her eyes. Просим. Мне кажется, что он читает твои мысли. Пытается. Это хорошо, молодец. В глаза и пытается читать. Очень хорошо, молодец. Пардон. Супер, супер. Аж покрачує. Great, you can continue doing this. Я зараз не буду, що він праскне. He's afraid to explode. Tam ještě kousíček. Já si myslím, že stačí, takže docela dlouhý, že? Okolo metr? Nie, nieco około metru. Já teď... No, asi o něco méně než metr. Probably it was something a bit smaller than a meter, although maybe. Asi 80 cm, ale my jsme se dozvěděli jsme se, maximální velikost. So it might be something around 80 centimeters, but it's maximum size. Takže určitě maximum. For sure it's maximum. No tak je to všechno. Já si myslela, že bude tady Alexandra a kvůli ní jsme, nebo já nevím, děvčata, se ptám, mám říkat, nemám říkat o té telepatii a dětech, je to další povídání, anebo nevím. Možná bychom to udělali příště, když tam bude. Ale řekneme jí předem. No, ona to viděla, no. Tak zeptáme Suzanny, jo? Сюзанна? Protože je to pár minutek stejně. Тогда почему нет? Прочно. So we were going to tell something, to speak about telepathy of children, because one of our friends is going to have a child soon, but she's not with us now, Alexandra. But maybe she will watch our video. And anyway, it's interesting for all of us. So... Je to vlastně ty telepatické schopnosti dětí. Teď povídám o malých dětech, o miminkách a o něco starších, takže oba to látách. Now we are going to speak about telepathy in case of children, but we're speaking about very small kids, like toddlers and a bit bigger ones, but still very small ones. Oni, když se dívají na něco, takže mají ty stejné procesy přemýšlení těch 5. Children have the same 5 phases of thinking, although it takes a bit slower. Takže něco se stane a oni začínají věnovat tomu nějakou pozornost. Something happens outside and they begin to pay attention to this thing. Určitě jste si všimli, že něco se stane a děti takhle se zvětšují očička na chvíličku a oni na chvíli přestávají se hýbat, protože sledují ten proces. For sure you have noticed that when something happens and the child gets surprised, it has big eyes and it's staring at this thing and is analyzing. Potom, jestli se něco stalo hroznýho, jako něco nahlas, a oni ještě chvíličku pak rozhodují, co mají dělat, jestli náhodou nemusí, jestli by měli už brečet, koho to pomoct. Takže už je vidět tohle přemýšlení, že už možná musím plakat.
And sometimes it happens that something a bit scary happens, for example, something loud, and then a child is thinking for a couple of seconds and analyzing if they need to cry in this case. Але если это дзей был некий, та удалость была некая екстремальна, если něco normálního, tak to dítě začíná sledovat, takže bod 3. But this happens in case this action was quite scary. But if it was an average one, the child begins to analyze. So it goes to the point 3. Jo, a my jsme měli pro dospělých komunikace a nebo sledování jako analýza toho děje. Takže měli jsme i komunikaci. So we also had communication as well as analyzing of the action in case of adult people. Děti neumějí ještě mluvit, takže ten bod komunikace jako normální řečové jim chybí. Small kids can't communicate yet, at least verbally, so they miss this verbal communication point. Proto to sledování jim nahrazuje tu komunikaci a oni se snaží napojit se na ten děj přímo. Jestli jde o člověka, třeba maminku, tatínka, takže ono přímo někoho jiného, to je jedno koho, snaží se napojit na něj, takže pochopit, o co jde, a jde opravdu do myšlenek. Ty děti jdou do myšlenek. So in case of children, this communication point is substituted by analyzing. So the child tries to connect directly to this action or to this person and to understand what is going on. The child tries to think, really. Proto, když dítě roste, rodiče můžou se snažit poslouchat jeho myšlenky a snažit se povídat. Takže jestli se něco stalo, rodič měl by vědět, že za chvíličku, za krátkou chvíli, opravdu krátkou, když jsme tady o komunikaci, když jsme se dostávali k otázkám, to bylo několik vteřin, takže to znamená, že za pár vteřin dítě bude v myšlenkách se ptát rodiče, co se stalo. Mm-hmm. So adults can try to listen to the thoughts of their children. For example, if something has happened, this means that a child will ask, at least in their thoughts, what has happened in a couple of seconds. A proto rodič, jestli se něco stalo, může v myšlenkách po těch pár vteřinách začínat v myšlenkách povídat, vysvětlovávat dítěti, co se stalo. Jestli třeba tam mňouká kočka, takže v myšlenkách, že je to kočka, že ona mňouká. So, once something has happened outside, for example, a cat has mewed, the grown-up, the parent can begin to explain in his or her thoughts to the child what has happened, that it was a cat and it produced some sound. Tady ještě dál pomáhá samozřejmě ta naše mimika, že něco hrozného se neděje, i když třeba ne kočka a pes štěká, že je to roztomilé, takže ta mimika pomáhá těm myšlenkám. Of course, our mimics can also help our thoughts at this point. So even in case something is more scary, for example, if a dog is barking, not a cat, we can also explain to the child that it is cute and we can use our facial expressions. Tady ale je jeden háček. Prosím? Tady v tomto, takže se naučit komunikovat s dítětem, se svým, protože spoustu času rodiče, zvlášť maminka, s tím malým dětskem bývá, takže se naučit komunikovat telepaticky je docela jednoduché, ale tady se schovává menší problém, menší větší pak uvidíme. So it is quite easy to learn to communicate with your kid by the method of telepathy, but there is some minor problem connected with it. Já jsem tak dlouho to povídala. Takže ono, vysvětlit něco telepaticky mnohem jednodušší, než říct slovy. It is much easier to explain something by means of telepathy than to say it verbally. Takže dítě nebude mít snahu
млuvit, если родичі не будуть млuvit. The thing is that a child will not do his or her best to speak if parents don't speak to it. A proto, takže ono je fajn, je super cvičit povídat si s dětskem telepaticky, ale musí taky být klasické tak cvičení, jak říká kočička mňau, mňau, jak říká povída ovečka, kravička, a nahlas, nejenom v duchu, ale nahlas, aby to dítě, to svou pusinku, aby rozvíjelo ty svaly, řečové svaly. So it is good if you learn to communicate with the child by means of telepathy, but you should not also neglect the verbal aspect. You should also teach the child how to speak, how to pronounce the cat or the cat's sounds, dog sounds, different animals. This helps to train their mouth muscles. Нормальна класична řeč musí být taky, takže aby dítě se naučilo mluvit. So it is also important to use normal classical speech so that the child learns how to speak. Protože jestli s rodiči ona může se domluvit jak telepaticky třeba tak i řeči, ale s třetími osobami řeč to bude potřebovat. A stavba věty, a je to důležitá zkušenost, jiná zkušenost, než předávat myšlenky. Because a child can learn to communicate with its parents by means of telepathy as well as verbally, but it will surely need words in order to communicate with strangers. And it is important to use correct words, correct syntax, and it is important experience which is different from telepathy. No, takže nesmí se zapomínat i na normální věci, tu normální naši řeč, aby dítě mluvilo. So we should also not forget about training normal speech so that the child can speak. Co se týká telepatie, ono je zkušenost, vlastně rodiče děti autistů říkají, že jenom vlastně vzhledem k tomu, k stavu dětí, jenom ta telepatie pomáhá víceméně komunikovat v klidu s tím dětskem, aspoň na začátku. In case of, for example, children who suffer from autism, it is said that telepathy helps to communicate them calmly, at least in the beginning. No, ale pro normální sociální existenci potřebujeme řeč. But we need normal speech for normal social existence. No, tak je to všechno ode mě pro dnešek. That's all I wanted to tell you today. Máme delší. Sorry? What age can you start teaching the child this proper speech? And also, are there any techniques that can be used for telepathy in terms of training that with the child? Like, would you kind of point at something, but like imagine, let's say, the glasses and like pass me the glasses while imagining the glasses? Is that how you would try and establish this telepathic communication? Or? С какого возраста можно начинать заниматься телепатией с детьми и как это делать? Есть ли какие-то методы, например, представляешь себе очки, как будто ты их даешь ребенку, представляешь какой-то предмет, чтобы он... Jasně. Zkrátka teď řeknu, na příští týden. Děkuji za otázku. Tak odpovím teď tak široce. Thank you for the question. I'll give you a brief answer. Oh no, not a brief, a wide answer. Takže ona... Těžké se dá, ono... Moc širokou dám odpověď. To be very wide. Mně se moc nelíbí, když někdo radí rodičům.
I personally don't like when somebody gives too much advice to parents. Protože ten rodič, on žije v té své situaci. Jasně, ty nějaké rady můžou pomáhat, ale těch 24 hodin denně s dítětem je jenom rodič. Takže tu skutečnou situaci, a kolik by nepovídal ten rodič o situaci, stejně on všechno nepoví. Takže všechny ty odstíny ví jenom rodič, takže rodiče. Takže ty rady vždycky jsou nejsou jako normální, takže nesmí rodiče je brát na 100%. Stejně přes nějaký ten svůj filtr by měli používat. Ježiši, pardon. Okay. I don't like it because parents are doing their best to take care of their children, and they are with their children 24/7. Nobody else knows the authentic situation of this child and all shades of this situation as well as parents do. So whatever the advice is, parents should never take it for granted for 100%. They should always filter this information. Takže ty všechny ty moje rady, prosím vás, taky berte jako přes filtr svého mozku a svého cítění. So please also filter all my advice through the filter of your brain and your personal feelings. Takže jeden odstavec odpovědi skončil, teď druhý odstavec. It's been one extract of my answer. Now the second one starts. Co se týká konkrétních cvičení, já plánuji, takže teď probíhá registrace institutu. A další školní rok bude obsahovat určitě, takže školní rok 2017-2018 bude obsahovat 5 kurzů a i v tom bude ta telepatie. Takže týdenní kurz online, pomalu všechno děláme online, takže co se týká telepatie a samozřejmě i o dětech, protože děti je to ti, ty bytosti, které my dospělé vychováváme, ale měly by být lepší než my. Главное, abych na nic nezapomněla. So, as for precise exercises, at the moment the registration of the institute is taking place, and in the year 2017-2018, we're planning to conduct 5 courses on telepathy. Of course, there will be also courses for children. And as for children, they are beings whom we are bringing up, but who are supposed to be better people than we are. Jo, a teď konkrétně k tomu dítěti. Další odstavec. Okay, the second part is starting. The next. Já si vzpomínám, teď já bych chtěla, proč to říkám, abyste, jako v celku, vy, Suzana, konkrétně, anebo v celku neopakovali mou chybu. A já mám 3 děti a to první, já jsem vychovávala, teď na začátku prvních půl roku, a já jsem vychovávala to dítě, brala jsem to jako práci. S tím prvním? Prvních půl roku. Aha. So I'm speaking about this because I don't want you to repeat my mistakes. I have 3 children, and when I had the first one, during the first half a year, I treated bringing up this child as a kind of work, hard work. Já jsem věděla, že to dítě musí, aby bylo zdravé, takže po spání, i když tam 4krát za den spí, mělo by dělat rozcvičku. Takže dělali jsme rozcvičku. My jsme 4 hodin denně byli venku. So I wanted the child to be healthy. That's why every time it slept 4 times per day, and after that we did some exercises. We went outside for a walk for 4 hours per day. No, takže ta cvičení klasická, že je to červený míček a je to modrá, nevím co, modrá rybička. Ta klasika to byla, takže jo, tohle jsme cvičili.
And we, of course, also practice some classical exercises for kids, like this is a red ball, this is a blue fish, and so on. Але по полуроці мені докторка запитала, проч ваші діти се не усміва. But in half a year, a doctor asked me why my child didn't smile. Protože я сам се не усмівала на той діти. Ми з ними працювали. It was so because I also didn't smile at my child. We did hard work together. А я сам оправду цілий ten полурок брала jako pracę, protože já jsem chtěla, aby bylo uvařeno, aby bylo doma čisto, aby manžel, když přišel, tak všechno bylo hotovo a tak dále. Takže on opravdu jsem příliš pracovně a zodpovědně brala tuhle výchovu dětskou. A je to moje chyba. And also, I had to take care of my household. I wanted the food to be cooked, the house to be clean. I wanted everything to be perfect when my husband came home. So I was too responsible, and I treated all this process as work. And it was my mistake. Teď se vrátím k vaší otázky. Vy jste položila otázku za 30 vteřin, já 10 minut tady vypravuju. Yes, and now let's go back to your question. You have asked your question during 30 minutes, and I've been answering for 10 minutes already. It took you 30 seconds. Kdy začínat? Cvičte pořád. Cvičte pořád ty myšlenky, když si hrajete s tím dětskem, zase s těmi rybičkami, třeba s těmi míčkem, chvíli říkáte slovíčka a chvíli snažte se myšlenku chytit tu dětskou myšlenku, anebo poslat mu myšlenku. So you have asked when you can start to practice such exercises, telepathy with your child, and the answer is that you should practice all the time, but treat it as a game. For example, when you are showing this red balloon or blue fish to your child, you can pronounce this word sometimes, and sometimes instead of saying it aloud, you can give it as a thought. You can think of these names. Або když jste venku, sedíte na lavičce, když to miminko, ještě miminko, ale jenom nespíte, držíte ho v náruči a sedíte na lavičce a slyšíte většiček a nevím, spadla větev, nebo pták zaspíval. To znamená, že i vaše dítě to slyší a to v tuto chvíli můžete v myšlenkách říkat, jo, zpívá ptáček, anebo spadla větev. A potom po několika vteřinách řekněte to slovy. So, for example, when you are sitting just somewhere outside on a bench with your child in a park, for example, and the child doesn't speak yet, but you're holding it in your hands. Suddenly, a bird began to sing, or a branch fell down. If you can hear it, it means that the child also can hear it. So you can tell your child in your thoughts, the bird is singing, or the branch has fallen down. After that, you can say it aloud, verbally. Власне, мамінки би мені поřád повідати, йо, їде авто, nebo motorka, brrr, їде там motorka. So mothers can be saying all the time, oh, the car is coming, or the motorcycle is coming. No, to jest z tym ozvučením. Yeah, with these sounds too. It's necessary to produce these sounds. Ale jestli chceme i tu telepatii, tak to stejné před ozvučením říkat v myšlenkách. But we can also say it in our thoughts by means of telepathy before saying it aloud. Odpočívejte, protože i dítě bude unavené, i vy budete unavené, protože je to práce mozku, ono chce hodně energie, takže odpočívejte. Občas nemusíte vůbec nic říkat, protože jestli tam zpívá ptáček, nemusíte opravdu na každého ptáčka říkat, že on tam zpívá. Takže dvakrát třeba za den jste dítěti tomu řekli a na 34. But you shouldn't also be speaking all the time. For example, you can say that the bird is singing when you hear it the first time, the second time, but not all the time, because your child should also understand it that you shouldn't speak all the time. Takže tak to nie.
So that's it. Я б так і ще не покладала жодного таску про те, що Пакса не заставить. Лекторка Пакса не заставить, буде відповідати далі полгодини. Yeah, if somebody else asks another question, our lecturer will speak for another half an hour. But, ну все тогда или? But, yeah. Если не все таски. Do you have any questions? Tak pro příští, ještě už vymyslela téma příštích her. Je to slabé a super slabé, takže low, super low. A jenom, že to nebudeme povídat moc o přístrojích, takže možná se dotkneme tak úplně jemně a spíš zase budeme si hrát a povím, co to je, to vlastně, tu podstatu těchto slov. So I already have a topic for our next meeting next Tuesday. It will be low and super low, but we'll not speak about devices so much, although maybe we'll mention them. And I'll explain to you what it means. Так я вам пřeju hezký zbytek dne. Děkuji moc za... Mně se líbilo tohle schůzka. So I wish you a pleasant rest of the day. I don't know about you, but I enjoyed this meeting today. Tak. Děkuji, tak hezký večer. Thanks for coming. Have a nice day and evening. Bye.